Rybnice, Martin Dubovské, Livio Magony. A my se na to jdeme společně s Francouzskou podívat. Tady na první mezičasu přichází Plutek. Jinak mi přijde, že na tom terénním zlomu není taková záludnost jako v tom prvním kole, ale hned potom přijde. A pozor, tady taky malinké zaváhání a Marion Chevrierová jako kdyby nevěděla kam jet. Za druhým mezičasem tam nějaké jsou ty branky hodně do stran a možná docela blízko sebe. Tady vidíte hodně do stran, hodně zavřené brány. Jediná dvojbrána přichází před třetí mezičasem. A zase další Plutek, trojí Plutek, velmi těžký. Tak musím říct, že to druhé kolo je velmi nerytmické a to bude dělat některým závodnicím velké problémy. My držíme palce Martině Dubovské, aby prostě byla schopna tyhle ty těžké branky dát a posunout se dopředu. Tady je za tím prvním zlomem, těsně za prvním mezičasem, místo, kde jsou ty brány zavřenější. Jak jsem říkal, není to tak záludné na tom terénním zlomu, na té vlnce, ale těsně za ní. A pak tam třeba ta část, kdy je u třetího mezičasu Plutek trojbrankový, tak to je taky hodně těžké. Bude to náročné. Lára Kulturiová, dcera Daniely Čekarliové, která trénuje albánský tým, to znamená Italka, která ale může startovat za Albánii. Jde proti Marion Chevrierové. Tady u toho mezičasu zase takové zkrácení, jakoby jiný rytmus, zatáčka doprava strašně krátká, tady zase zavřenější branky a za chvilku tam přijde ten plot, velmi těžký. Tak dvojbrána a Plutek. A pak zase zavřené brány. Opravdu tady se ty změny tempa střídají, ten rytmus je strašně náročný. Lara Kulturiová to zvládá, dostává se do cíle, náskok je 1/10. Není to tolik, vypadalo to z průběhu jízdy docela dobře. 14 setin byl náskok na prvním mezičasu, znamená více než zdvojnásobila svůj náskok proti Marion Chevrierové, ale pak zase se dostala na ztrátu a pak zase zpátky. Kulturiová, která je také velmi mladou závodnicí, roční narození 2006, takže ta je dole v cíli. Teď už bývalá mistryně světa ve slalomu, Laurence Saint-Germainová. Tato sezóně jí provázelo zranění, takže vynechávala některé závody. V Soldeu se vrátila zpátky, tam byla na 19. místě. Tady je třeba opravdu to jet s rozmyslem a hlavou, pěkně si nalížit, pamatovat si, co si závodnice prohlédly během té prohlídky trati, jak tam přesně ty figury za sebou jsou a jak je třeba jet, protože tohle to je opravdu hodně zajímavé. Ale musím říct, že i ta první trať mě bavila, prostě ta tak trošku jakoby ocípala, jelo to pěkně. Tady v rámci toho druhého kola se to jede za nějakých 53 sekund, takže o 3-4 sekundy pomaleji, než se jelo kolo první. Možná ty nejlepší to pojedu za 52, ale to už předbíhám. A jdeme dál, Lara de la Mea je na trati. Čtyři setiny zůstávají ve ztrátě pro Laru de la Mea. Zatím ty závodnice, které jeli, tam vždycky podržely to své místo, které se vyjeli v rámci prvního kola. Teď vidíte, že se zase Italka vrátila zpět k mírnému náskoku na 4/10 sekundy.
Je, tohle to je hodně těsné. Zadek hodně nad svahem a nožičky létají ze strany na stranu, ale bohužel ne tak rychle, jak by potřebovala, takže Lara Della Vea v tuto chvíli dokončuje na posledním místě. Poslední mezičasu, ale ještě byl náskok 40 sekundy. Tady je ta chyba, která jí stála také docela dost. Janka Bakke Westhofová z Norska startovala se 40. Její osobní maximum je 18. místo v Killingtonu. Tam jsem zatím třikrát ve své kariéře byla ve druhém kole slalomu. Takže zatím žádná ze závodnic neprojela tuhletu trati správně a vždycky tam dodělají nějaké chyby. Když tam jsou ty třeba tři brány za sebou, tak ony ty závodnice získají docela vyšší rychlost, ale pak tam přijde hodně zavřená brána a najednou tam je občas nějaká chyba. Bianca Bakke Westhofová dělala vlastně něco podobného, my jsme to měli z pohledu té vrchní kamery. Tady se proplétala, ale pak najednou musela jít do další brány. Tady to je pod tím druhým mezičasem a vidíte, co to všechno s ní udělalo. Za strašně brzdě. Dvě velké chyby tam de facto byly. Právě, ale pokaždé přišly po troj brance ve vertikále. Federica Brignoneová vypravena na startu. Je to včerejší vítězka v obřím slalomu. Jo, úžasné druhé kolo, možná, že i teď bude moc pěkné. To první vyšlo velmi. Takže pro Brňonovou je to už nějaké 26. nebo bylo to 26. vítězství, které získala v své kariéře. Je nejúspěšnější Italkou. Dá se říci, že je na tom podobně jako třeba Alberto Tomba. Tady bych řekl, že u ní hraje velkou roli to, že je tak zkušenou závodnicí, že si to umí pohlídat. Vidíte, že teď si vlastně pohlídala i tu červenou branku a nebude ztrácet tolik v tomto úseku, přestože tedy na mezičase tam měla ztrátu 14 setin. Teď se to snaží pustit, co nejvíc to jde, a do cíle se ale dostává na 5. místě. Dál vede Laurent Saint-Germainová před Larou Couturiovou a Marion Chevrierovou. Tak. Reakční časy, reakce závodnic, to je strašně důležité, aby věděli, co kde udělat, jak udělat, a byli na to schopné zareagovat velmi rychle. Takové zajímavé procvičovací cvičení, můžete si ho zkusit třeba doma, pokud najdete dvě vajíčka. Elza Ferbeková ze Švédska. Jak jsem říkal, po 13. v závodě světového poháru poprvé se vůbec dostala do druhého kola, takže pro ní to bude velmi zajímavé a speciální, pokud dojede do cíle a získá dnes nějaké body. No, ale bohužel. Takže to druhé kolo se nakonec nepovedlo a na body to není. Nebo druhé kolo se povedlo, ale body to nebudou. Takže Elza Ferbeková při svém 13. startu nakonec nezíská vůbec nic. Je to škoda, tam si přešlapovala lyží a přišla plasy tou vnitřní lyží vnější. Takže si klepla jakoby do špičky a bohužel pro ní závod končí. Švédsko přesto bude mít ještě mnoho svých závodnic.
Anna Aronsová na Elfmanová, Sara Hektorová tam pojede, je tam Anna Larsonová, která skončila na 8. místě po prvním kole, a tady je Laurence Saint-Germainová, která má zatím důvod k úsměvu, protože už se posunula o 4 příčky, stejně jako Lara Kulturiová a Marion Chevrierová. Teď tam ty závodnice prostě dojíždí za touto trojicí. Martina Petterliniová z Itálie. Náskok už je téměř pryč, ale zase je třeba říci, že ona jede dost slušně hlavou, že dokáže se před tou každou brankou soustředit. Možná je trošku výš, než by jela za normální okolností, ale prostě radí si to takhle hlídá. A pustí to možná až tady za těmi zavřenými brankami, kdy se to trošku rozjede podobně tak, jak to jela Federica Brignoneová, které nakonec, ale to znamenalo u ní pátou příčku. A pátá je Martina Petterlinová, takže posouvá Federiku Brignoneovou za sebe na 6. místo. 7. je Bianca Backe Westhoffová. Dál nám zůstává na prvním místě Laurence Saint-Germainová. Amelie Smartová. Zase tolik ze svého náskoku nestratila proti Laurence Saint-Germainové, takže tato Kanaďanka jede velmi dobře. Zřejmě šly obě dvě stejnou prohlídku trati, tady ve smyslu, že šly třeba vedle sebe a mohli si říci, jak který úsek projedou. 45 setin je náskok pro Amelie Smartovou a viděli jste, jak krásně za tou trojbrankou ve vertikále dokázala najet do další brány. Tam nestratila vůbec nic. Amelia Smartová nejspíš půjde na první příčku průběžného pořadí. O 18 setin sekundy to vychází. Kanada drží první a druhé místo. Sara Hektorová se stále ještě chystá, na její čas přijde, teď už je připravena Leona Popovičová. 21. po prvním kole. Nevyšlo jí to tolik, jak by si přála, samozřejmě lepší sportovkyně byla Zrinka Lutičová. Náspok proti Amelie Smartové byl 11 sekundy, Popovičová do toho vletla opravdu hodně rychle a náskok zvýšila o 0,2 sekundy. Teď je tady další mezičas, na něm už je náskok dokonce 54 sekundy, ale nesmí udělat žádnou větší chybu. Popovičová se snaží v tuto chvíli využít to, že startuje trochu dřív, než když jela v rámci svého prvního kola, i když ona jela s 12, takže o pouhé dvě příčky. Ale je to dáma, která jezdí ve druhé nasazené skupině, to znamená, je to excelentní slalomářka, o tom není pochyb. Na další mezičasu byl náskok 28 sekundy, Popovičová jde na první místo, ano, o 17 setin.
Slovacko má v tuto chvíli svou závodnici ve vedení a ještě jednu v záloze, která dokonce bude bojovat o prvenství. Tady už je Hanna Aronsson Elfmanová ze Švédska, tedy domácí. Zatím Švédsko není příliš spokojeno, protože Elsa Fernbecková, která jela před chvílí a měla šanci na to v závodě bodovat poprvé v kariéře, tak ta nakonec nedokončila, takže teď to je na Hanně Aronssonové Elfmanové. Také ona jede velmi dobře. Zatím drží náskok 17 sekundy. Teď malinké zaváhání, trochu i tam podjela zřejmě spodní lyže, ale skoro to nebylo znát. Ne na stylu jízdy, protože pořád jede hodně agresivně. 38 sekundy. Tady si to závodnice teď už trošku více nalíždí, tu modrou branku. Možná, že je to prostě právě chytřejší styl jízdy. Je. A bohužel tohleto je pád, nebo není pád. Švédka končí a místo toho, aby se vrátila zpátky ještě k té modré brance a obešla jí a mohla dokončit závod, tak přijede, ale bude to DNF v jejím případě. Náskok byl 0,4 sekundy, tak k čemu došlo? Tady červená brána ještě pořádku a modrá tu podjela a musela by se vrátit zpátky. Ale ona tam, jí tam vadilo, tam vadila ta reklama. Takže tady to Švédkou se možná viděla v cíli, slyšela ten řev diváků, kteří hnali do cíle a těšili se na první pozici, protože náskok byl téměř 0,4, ale ono to bohužel nevyšlo, takže DNF zatím obě dvě Švédky, které jsme viděli startovat, nedojeli. Ale Nulmeyerová. Ta už na začátku je trošku rozevlátější po vnitřní lyži. Tam jela jednu z branek, nechala se příliš unést, prostě to rozjela příliš a takým volným způsobem. Náskok je pryč a už je tam i ztráta, tedy půl sekundy ztratila jenom od startu do prvního mezičasu. Ráně 6 nebo 7 došlo k té chybě. Tady dál má svou ztrátu 18 setin, což samozřejmě ještě teoreticky stačilo na druhou příčku průběžného pořadí. A už jsou to bouje 4 setiny sekundy, takže teď Ali Nulmeyerová, další kanadská závodnice, která chce tak trošku napodobit Amelie Smartovou a Laurence Saint-Germainovou a být vepředu na prvním místě, se dostává do cíle, ale o 12 sekundy to nevychází, takže jde za Leonu Popovičovou. Kanada drží druhou, třetí a čtvrtou pozici, to znamená, budou ve druhé desítce, možná se to ještě zlepší podle toho, jak pojedou jejich soupeřky. Kanada už žádnou další závodnici na startu nemá, na rozdíl od jiných zemí. Teď ale budeme sledovat českou závodnici Martinu Dubovskou. Tak držme palce, aby to Martina Dubovská projela tak, jak tu vrchní pasáž v rámci prvního kola, protože tam jela opravdu hodně rychle, myslím, že dokonce třetím nejrychlejším časem prolétla ten vršek. Livio Magone jí postavil tuhle trať, možná ty kombinace, které tady jsou, budou jí trošku známější na kopci a chtělo by to, aby se dostala na první místo a pak ještě mohla počítat s nějakým postupem. 0,4 sekundy je v tuto chvíli náskok proti mezičasu Leony Popovičové. Chtěl by to ještě trošku zabrát, je tady další mezičas, na něm je náskok 45 sekundy, teď si pohlídala tu modrou branku, trošku tam ustřelila spodní lyže, ale jinak je to v pořádku, zase kombinace vertikální branek, Martina Dubovská se blíží do cíle, dostane se tam a mohla by vést, ano, o 28 sekundy, Martina Dubovská po dlouhé době, když dojíždí do cíle, vede v závodě a teď držme palce, aby co nejdéle vydržela na tom prvním místě, abychom si jí moc užili a aby hlavně třeba ukončila tu sezónu výsledkem do 10. místa. To bychom jí strašně přáli. Konečně úsměv na tváři Martiny Dubovské. Ještě, aby se dostala do desítky a hlavně, aby třeba příští sezóně už zase patřila mezi 15 nejlepších závodnic světa. V průběžném pořadí
disciplíny, jak jsem to zmiňoval, je na, myslím, 27. místě. Takže teoreticky do té 25 by se mohla dostat a jak jsem říkal, moc bychom jí to přáli, aby měla ještě zajištěné finále světového poháru. Vlastně Germanová, ta už je za ní, tu Martina překoná o pár bodů, to je dobře. A koho ještě by mohla dát? Laru Kouturiovou? Asi ano. Tak přece jen pár lidí by mohla překonat a mohla by být kolem toho 22. místa po dnešním závodě, ale uvidíme, jak to dopadne. Tady je Sara Hektorová, která jede proti Martině Dubovské a tedy jejím mezičasu. Poslední mezičas, na něm je 9 setin ztráta. Takže Martina Dubovská z 45 setin náskoku na poslední mezičasu měla dokonce nakonec v síli 28. Sara Hektorová jde před ní o 26 setin sekundy. Tak konečně mají domácí fanoušci nějakou radost, když jejich dvě Švédky vypadly. Nás tohle to za stolik netěší, protože Martina Dubovská nebyla na místě určitě pro vedoucí závodnici nějak příliš dlouho. Nevím, jestli se tam ještě stihla aspoň na chvilku sednout. Sara Hektorová, která včera skončila na druhém místě po výborné jízdě v kole jedna, tak celkově byla druhá a myslím si, že také má splněno dnes tímhletím výsledkem, že též potvrzuje, že slalom umí, skončí při nejhorším 17. Kamil Rastová. Náskok proti Saře Hektorové je pouhá 0,1 sekundy. Máme tady vlastně první ze švýcarských reprezentantek. Švýcarky už tě uvidíme v podání Melanie Maillardové, nebo tam bude Michelle Gizinová. Tam je Rastová, ta má úžasný cit pro lyže. Musím říct, že se mi i líbí, jak jede čistě oblouk, nohy u sebe. To je prostě na pohled moc hezký styl. Třeba srovnání spolu Moucanovou, která jde hodně širokou stopu, tak tady je to podstatně uší. Je tady další mezičas, na něm je ztráta 0,4 sekundy, tak jsem zvědavý, jak to dopadne. Kamila Rastová, ta rozdíl od Sary Hektorové se teď trošku v těch posledních úsecích trápila, ale pořád je tam hodně velká mezera mezi první a druhou. Kamila Rastová přesto jde na první místo před Sarou Hektorovou. Tak s tím postupem Martiny Dubovské směrem dopředu to zatím moc nevypadá. Na druhou stranu, jak jsem říkal, Laru Kouturiovou překoná Florence Germanovou o nějakých 4-5 míst a to je 4-5 bodů a ty by vlastně mohly pomoci v tom, že se dostane předně i v rámci konečného pořadí, nebo pardon, ne konečného, ale pořadí před finálem světového poháru v rámci této disciplíny. Že by to mohlo do té 25 vyjít. Tak tady jsou výsledky. Víte, že Laurence Germanová, Lara Kouturiová, Marion Chevrierová už se už posunuli o 6 pozic oproti svému umístění v rámci prvního kola. Pro nás je důležité, že Martina Dubovská nestrácí, ale může jenom získat. Martinu o 26 překonala Sara Hektorová, o 3 desetiny jí překonala Kamila Rastová. Tady máme zase aspoň možnost vidět Martinu Dubovskou, třetí pořadí. Teda to, že nejlepší umístění Martiny Dubovské v této sezóně bylo 13. místo, tak je samozřejmě ještě daleko, ale je to 85 bodů za 18. pozici. Jak jsem říkal, mohlo by se tam posunout, za ní už moc závodnic, které by jí mohly překonat, není. Připravená je Anna Buciková ze Slovinska, ta je v průběžném pořadí disciplíny na 29. místě, 69 bodů má, to znamená, pokud by se dostala dopředu a posouvala se víc než Martina Dubovská, tak v té chvíli by jí pro změnu ona mohla překonat. Myslím si, že těch ale závodnic, které by jí jakoby mohly překonat, které jsou za ní v průběžném pořadí světového poháru a teď ještě čekají nahoře na start, tak už jich tam opravdu moc není, takže spíš doufáme, že se posune Češka přes
Laurent Saint-Germainovou nebo Laru Couturiovou, které byly k ní nejblíž a na něž ztrácela dvě, tři body, nebo dva nebo tři body. Buciková teď na mezičasu, ale dělá velikánskou chybu a tohle to jí bude stát hodně. 34 sekundy byl sice náskok na poslední mezičasu, ale po této chybě bych řekl, že ten náskok je pryč. A jsem zvědavý, jak to nakonec dopadne, protože na Kamel Rastovou už to asi stačit nebude. Ztráta je 42 sekundy a to by zřejmě nestačilo ani na Češku Martinu Dubovskou. Klidně to může být za ní. To se asi nebudem zlobit, ale Anna Buciková je v cíli na 7. místě. Je to opravdu hodně za ní. A jde to před Laurent Saint-Germainovou a Lanou Couturiovou, takže teď už Martina Dubovská ví, že skončí při nejhorším 17. A to už je 14 bodů, které připíše. Mia Dvorníková ze Slovinska. Je tam proti Kamel Rastové, která vede. Všech trati jela 20-letá Slovinka Neja Dvorníková hodně dobře. Je, že ten vršek jí sedí a možná i ta kombinace branek. Tady 15. Stále to zůstává s náskokem proti Kamel Rastové ze Švýcarska. Náskok ještě navyšuje. Tady krásně čistě najela na tu modrou branku, velmi vysoko nad ní, takže Neja Dvorníková má i docela slušnou rychlost. Dokonce ještě zrychluje v závěru a půjde na první místo o 16 sekundy. Takže Neja Dvorníková spokojená, Slovinka zvládla na rozdíl od týmové kolegyně Anny Bucikové. Teď ještě tam bude Andrea Slokarová, která včera šetřila síly, nestartovala v obřím slalomu. Kamel Rastová se rozloučila s místem určeným pro nejlepší závodnici, bude nahrazena touto slečnou a už je připravena Andrea Slokarová nahoře. Tady Michaela Šifrinová ještě se rozcvičuje, ale tam vždycky má čas na start, protože většinou jede jako poslední nebo předposlední, když už tedy se jí nedaří v prvním kole. Jinak taková zajímavost, tak zatímco budeme sledovat Andreu Slokarovou, tak jenom zajímavost ohledně Michaela Šifrinové. Ona říkala, že vlastně těsně, když stála ve startovní bráně, tak si všimla, že má led na hranách, takže si zavolala servisáka Robyho, aby to vyčistil. No a říkali, že bych měla být připravena. Já jsem říkal, no ale měla bych mít klasický interval, takže Roby vyčistil lyže a pak já jsem mohla jet normálně dál. A že nebyla ani nervózní. Tak když už měla čisté lyže, tak to je pořád lepší, než kdyby musela myslet na to, že viděla těsně před startem na nich nějakou ledovou krustu. Tady Andrea Slokarová ustrácí 59 sekundy, takže je tady šance, že se Martina Dubovská posune zase o pozici výš. Ano, Slokarová je až za ní a také za Leonou Popovičovou. Martina Dubovská je nadále čtvrtá a nyní už při nejhorším 16. Se 14 je připravena Melanie Mejardová. Ještě nejlepší ze Švýcarek, který Michel Kizinovu uvidíme, ale Melanie Mejardová je také výbornou slalomářkou. Teď už bych řekl, že tam je ztráta, ano, 19 sekund.
těsně před tím druhým mezičasem udělala chybu, dost tam smíkla lyžemi, těmi patami lyží, takže dost sněhu odlétlo a vypadá to, že Melanie Maillardové prostě ta trať této kombinaci příliš nesvědčí. Prostě jde opatrněji, možná prostě na to není zvyklá. Na rozdíl třeba od prvního kola, kde to prolétla přeci jenom trošku rychleji. Na neudvorníkou to nestačí, je to třetí místo. Jde tedy před Saru Hektorovou, ale za Kamel Rastovou a především Slovinkou neudvorníkovou. Čekáme na Emu Eicherovou z Německa. Ta startová s číslem 39, takže s velmi vysokým startovým číslem. Jinak ale Německo tam má Lenu Dyrovou, která doufá, že získá i umístění nastupních vítězek. Nesprávně jsem v prvním kole říkal, že Emma Eicherová má i rakouské občanství, ona má i švédské, což je zajímavé. Narodila se v Sundsvallu 12. listopadu 2003, takže jí teprve 20 let. Možná, že to tady bude mít v Ore taky docela najeté. By to být velká výhoda. Z prvním kole s číslem 39 se dostala do druhého kola, nejen to, ale hlavně zajela 11. nejlepší čas. V tuto chvíli i vidíme, ale že jí to druhé kolo za stolik nesedí. 0,4 sekundy je ztráta proti Neje Dvorníkové. Jde na první pozici o 0,3 sekundy, takže to bude při nejhorším 11. pozice pro Emu Eicherovou a jsem říkal, pro Švédy bude tak částečně i jejich, takže proto jí také určitě mohou a taky by jí mohli chválit a oslavovat to s ní. Je fakt, že ona startovala někdy do takové 3-4 roky zpátky, do nějakých 16-17 let za Švédsko, takže až pak přešla do německého týmu a podle svého otce začala takto startovat. Dívám se, kde byla do... Jestli tady budou nějaké výsledky ještě z doby, kdy jezdila za Švédsko. Zajímavé je, že jako malá se přesouvala do Engelbergu, do Švýcarska, pak zase zpátky do Sundsvallu. V roce 2019 vyhrála FIS Children Cup a reprezentovala ještě v té době Švédsko. Tak tolik jenom na vysvětlenou, ale už se pojďme věnovat další závodnici na trati, co je Jennerifa Germanová z Lotyšska, což je juniorská mistrně světa ve slalomu. S číslem 24 zajela úplně úžasně první kolo a je vidět, že prostě slalom je taková její parádní disciplína. Vypadá to v jejím podání velmi ladně, jak projíždí tratí, ale jak je vidět, tak na Emu Eicherovou to nestačí. Jennerifa Germanová končí na druhém místě. Přesto to bude především 11. místo. Lotyšku, jak říkal, už i tak měla zajištěný postup mezi závodnice při finále světového poháru tím, že se stala vítězkou juniorského mistrovství světa této disciplíně. Jennerifa Germanová 21. v rámci této disciplíny má tam několik osmých míst, 95 bodů na kontě, prostě taky ve svém mladém věku vylétla jako kometa, její teprve 19 nebo 20, takže oni nejspíš ještě uslyšíme, zvlášť, když to takhle jezdí a bude se posouvat směrem dopředu. Den näst yngsta i starten här i andra åket. Coltora är bara den som är yngre för 2006.
se vad den unga kroatiskan kan göra då. Något betydligt mer rutinerade Dyrk i sina siffror. Det är de fyra där som är i den här tajta klungan om bara 24. Vidíte ty rozdíly a ještě kdo tam všechno pojede. Katarína Linsbergerová, vítězka Obrok a předtím ještě, takže to tady taky dobře zná. Anna Sven Larssonová, Paula Molcanová a další a další. Opět nahoře na startu a připravená je Katarína Linsbergerová, která přijde na řadu za pár okamžiků. Tady se námi další závodnice, Katarína Galhubrová, pak Katarína Hubrová. Ještě také Lena Dyrová, Zdenka Lutičová, Michelle Gizinová a Michaela Šifrinová na úplný závěr. Teď už vidíme tady Katarínu Linsbergerovou, vítězku, která zde vyhrála Obrok a Ob 2 zpátky. Také má ve své kariéře 3 vítězství v závodech světového poháru, 2 z nich pochází odsud z Ohře, 13. a 12. března, 13. března 21, 12. března 22. Loni 23 vyhrála zase Michaela Šifrinová, to je, jak jsme viděli ten údaj na začátku. No ale bohužel dělá chybu, 12 sekundy je ztráta v tuto chvíli a ta chyba přišla po mezičasu. Takže Linsbergerová má ještě co dělat, aby to napravila. To bude na mezičasu. Desetina ztráty proti mezičasu Emmy Eicherové z Německa. Linsbergerová taky nejde vůbec špatně. Cíl je o setinu před Emmou Eicherovou. Takže skončí při nejhorším 8. A je to velká radost v rakouském týmu. Navíc Rakousko má ještě další 2 své závodnice mezi startujícími. Tady je ta chyba, která jí stála desetinu a proto také vlastně měla tu desetinu ztráty na třetí mezičasu. Chyba přišla po mezičasu číslo 2, kde bylo 12. Takže nebýt té chyby, mohla být ještě o pořádný kus před Emmou Eicherovou. Připravené Anna Sven Larssonová. Už jsem to zmiňoval, Anna Sven Larssonová, pokud by vyhrála, tak by po dlouhé době mělo Švédsko svou vítězku v Ohře. Naposledy to byla Maria Pietila Holmerová, která tady vyhrála 13. prosince 2014. Na druhou stranu u Anny Sven Larssonové musíme říci to, že ona, když se tady jelo mistrovství světa v roce 2019, tak skončila za Michaelou Šifrinovou na druhém místě. Takže tenhle kopec bude mít také dobře najetý. Vidíte si, jaký rozsah náklonu tam předvádí. Je vidět, že se snaží jet prostě hodně agresivně, mít co nejvyšší rychlost. Náskok je 0,5 sekundy, i přesto, že tam taky byla chybička. Je to jedna z nejzkušenějších závodnic se světem poháru, myslím, že už jí dokonce 32 let. Teď je náskok 63 sekundy. Prostě chce za to vzít, aby ještě vytvořila třeba tlak na ty další závodnice za ní, aby se ještě posunula o nějakou příčku. Víš, rozhodně udělá radost domácím fanouškům, protože jde na první místo o 54 sekundy. Tak to byla parádní druhá jízda. Linsbergerová zatleskala, opravdu ani ona vlastně nemůže být tak spokojená. Je fakt, že vlastně tam byly 2 závodnice na 8. příčce, to znamená 9. bude zřejmě Katarína Linsbergerová, Anna Sven Larssonová už ví, že při nejhorším 8. ale ještě se tam může cokoliv změnit. Uvidíme, jak Paula Molcanová ze Spojených států to zvládne. Tam měla náskok 0,1 sekundy na Annu Sven Larssonovou. Ztrácí už na první mezičasu.
protože v jejím podání vidíme úplně jiný styl jízdy, než jako byl u Anny Sven Larssonové, tak Pola Molcanová drží dál krok s tím časem nebo mezi časem, jež tady jela Švédka. Pouhé 0,2 sekundy ztrácí. A znovu to tedy bude těsné, s tím, že připomínám, po prvním kole to byla 0,1 sekundy ve prospěch americké závodnice. Teď dojíždí do cíle, ale je to najednou 6. příčka. 1,70 sekundy ztráta, takže jde před Kamil Rastovou a za Neju Dvorníkovou. Pane státy mají ještě Mikkelu Šifrinovou k dispozici, takže klidně můžou tento závod vyhrát její zásluhou. Připravena je Katarína Galhubrová z Rakouska, po ní přijde ještě Katarína Huberová, která s velmi vysokým nebo vyšším číslem 11 zajela 5. nejlepší čas. Zavání tam bylo, 24 sekund ztráta na mezičasu číslo 2. Jakkoliv Galhubrová nejde špatně, tak už tam teď ztrácí 34 sekundy proti Anni Sven Larssonové. Ta jela ten sporek tratí krásně rychle, takže tady ta ztráta zřejmě nabide, naroste. Otázka je okolik. Galhubrová jde na 7. místo, takže za Polu Molcanovou. Katarína Hubrová. Je vidět, že ze svého náskupu téměř nic nestratila. Vršek trati tady projela podobně rychle jako domácí Anna Sven Larssonová. A dokonce zvyšuje svůj náskok. Teď sice udělala chybu, ale vidíme, jestli to bude stát hodně nebo málo, protože to přišlo v místě, kde třeba není ten svah až tak strmý. Na druhou stranu v Ore ten svah je trošku plynulejší bez nějakých hodně velkých zlomů. Tady je další mezičas a na něm je ztráta 0,1 sekundy, což by znamenalo, že v tuto chvíli už Anna Sven Larssonová může být v klidu a Katarína Hubrová půjde někam 8., 9. místu. 12. pozice dokonce pro Katarínu Huberovou jde za Martinu Dubovskou, to znamená, česká závodnice se posouvá do první 15. To je dobře. Zbývají 4 závodnice na startu. Lena Dyrová, Zrinka Lutičová, Michelle Gizinová a Michaela Šifrinová, to všechno uvidíme. Jinak Huberová ještě těsně před touto chybou vedla o 28 sekundy, ale chyba jí stála prostě nějakých 7-8 desetin. Anna Sven Larssonová dál zůstává na prvním místě, už se posunula o 3 příčky proti svému umístění z prvního kola, takže z té 8. pozice, která byla společná s Lindsbergovou, je při nejhorším 5. Na trať vyjíždí Lena Dyrová. Německo má Emu Eicherovou zatím na 3. místě, závodnice s číslem 39, zatím dál drží úžasné umístění v tomto závodě. Majcherová mimochodem byla 47. v rámci průběžného pořadí disciplíny, ale i ty její umístění, ty body zřejmě nepomohou posunout se do 25 nejlepších. Teď ale sledujeme Lenu Dyrovou, která zase pro změnu je závodnicí
která ještě třeba doufá v ten postup a překonání Michaele Šifrinové. Náskok je 15 proti mezičasu Anisen Larssonové. Věrová jde na první místo zase o 0,1 sekundy. Je to další těsný závod. Tak Věrová skončí při nejhorším čtvrtá. Rozdíl je minimální v některých případech. Vidíme to tady už po několikáté. 0,1 sekundy prostě rozdíly, ať už je to třeba mezi Kamerastou, Melaný Mejardou, Sarou Hektorovou, nebo tady vidím rozdíl 0,4 nebo 0,3 setiny mezi Denou Dvorníkovou a Paulou Molcanovou a tak dále. Setina mezi Katarínou Lindsbergerovou a Emou Eicherovou. Teď Lena Dirová o setinu vede před Annou Sven Larssonovou. Dirová je třetí v průběžném pořadí disciplíny. Vzhledem k těm bodům by mohla překonat ještě Petru Vlhovou, dostat se třeba na druhou příčku konečného pořadí světového poháru. Proti bude třeba i Michelle Gizinová, to asi nezvládne jí překonat, takže Lena Dirová má tuhletu šanci. Ale myslím si, že na Michaelu Šifrinovou to prostě stačit nebude. Zvlášť víme, že Michaele Šifrinové dnes stačí zajet na 18. místě nebo lépe. Zrinka Lutičová, přestože to je mladičká závodnice, teprve 19 letá, tak prostě ona jezdí úžasně. To je taky radost se na ní dívat, když to takhle rozbalí. Náskok drží a to ještě vlastně větší, než který měla v rámci prvního kola. 21 setin je to v tuto chvíli na poslední mezičasu. Tak pokud neudělá nějakou chybu, tak před Lenu Dirovou se dostane. Tady jede krásně čistě, to je přechod z oblouku do oblouku úplně perfektní a Zrinka Lutičová jde do vedení o 0,1 sekundy. Takže Chorvatka už má jistotu stupňů vítězek. Fakt, že Lutičovou už jsme viděli na stupních vítězek a to právě v těch posledních dvou závodech v Jasné a v Soldeu, pokaždé byla na druhém místě. Jinak začátek sezóny, ten byl někde kolem 10. 12. místa, 3 výsledky, pak tam 4x nemá žádný zápis, ale pak přišly 2 80-bodové závody. Teď tam bude při nejmenším 60 bodů, takže bude na 301 bodech. To je pro takhle mladičku v závodnici určitě parádní. Na startu je Michelle Gizinová. Zná, že je trošku teď křečovitější, než byla v prvním kole, protože postupně ztrácí a už tam byla na 35 setinách ztráty proti mezičasu Zrinky Lutičové. Ta to jela úplně bez nervů. Dál to zůstává na 34 setinách, ale to už by nemuselo stačit ani na Lenu Dirovou. Vzhledem k tomu, že Lena Dirová na druhém místě ztrácí 0,1 sekundy, což by znamenalo, že Dirová by mohla skončit na stupních vítězek. Nakonec ne, nakonec to Michelle Gizinová stáhla zpátky o 0,1 setiny před Lenu Dirovou a je na druhé pozici. Dirová třetí se 12 setinami ztráty, zase je to prostě na setinky. To krásný, těsný závod, který sledujeme. To je zajímavé u Michelle Gizinové, že ona jezdí vlastně všechny disciplíny, takže je to závodnice, která body bere, dá se říct si tradičně. Když se podíváme na výsledky, tak 14. je v Super G, 27. v Obřáku, ve slalomu 4. ve sjezdu 22. A zbývá už jenom Michaela Šifrinová. Od 26. ledna, kdy jsme viděli naposledy startovat a kdy došlo k tomu zranění, tak od té doby nestartovala. Chvilku to vypadalo, že půjde
na řadu trošku dřív, ale raději se to snažila neuspěchat, takže tady v Orej máme, ani včera nestartovala v Obřáku, jde prostě pouze do slalomu a teď už ji vidíme zase v tom módu, tak jak jsme byli zvyklí. V tom prvním kole mi přišlo, že pár chyb tam udělala, ale možná to není taková ta závodní jistota. Teď už Michaela Šifrinová jede tak, jak jsme zvyklí. 16 sekundy je náskok proti Zince Lutičové. Je to zase dál úžasné a rychlé. A náskok je 86 setin. Tak to je něco. Michaela Šifrinová se za pár okamžiků dostane do cíle. Možná si jede pro své 690. vítězství kariéře. A v tuto chvíli už je to jasné. Michaela Šifrinová s náskokem 1.24 přijíždí do cíle. Tak v prvním kole, jak to bylo těsné, že tam byla o pohled 2 setiny před Michaelou Gizinou a o 11 před Zrinkou Lutičou, tak teď už nadělila zase všem ostatním parník. Prostě 96. vítězství kariéry pro Michaelu Šifrinovou. Teď si odpočiné, čekají Obřák, slalom při finále světového poháru a je jasné, že v tuto chvíli má 8. přibalý křišťový globus a celkově 16. který získává ve své kariéře. Tak. Klobouk dolů. Tady v OREF začínala, když jí bylo 17 a získala své první vítězství právě zde v OREF, jinak začínala ve Špindlerově míně, jak víme, tak je to prostě něco. Michaela Šifrinová, ta, už to vidíte, 96 vítězství, 8. slalomářský křišťový globus a ten náskok, to je zase oparník. Tady myslím si, že to dělá radost nejen Američanům, ale všem, protože tohle to, co vidí, je úžasné. I ten návrat Michaela Šifrinová. Mimochodem, v prvním kole nejrychlejší kolo, byť jen o pouhé 0,2 sekundy, ve druhém kole po odejtí 29 závodnic, ona jako 30. na trati a zase zajela nejrychlejší kolo. 1